Jak se mnou lidi, vítejte u druhého Let's Play ke hře WWE 2K16, která vyšla dneska. Tak se konečně podíváme do 2K Showcase modu, ve kterém se nachází pouze jeden příběh. Takže dá se to tady nějak nastavit. Dáme bez vchodu, krev tam necháme, difficulty, já si tam radši easy, protože znáte mě. Bez muziky dáme OK, super. Tak, no a pokud tam budou nějaký scénky, tak je budu muset vystřihnout, protože nechceme mít prostě problémy s autorskými právy. Tak, jdeme na to. Tak lidi, byla tam scénka, kterou jsem musel vystřihnout. Myslím to původní intro toho. Takže tohle má být... Doufám, že kvůli tamtomu záběru nebudu mít problémy. Stone Cold Steve Austin versus Jake the Snake. Tak ten se s tím nepáře jako. Já ti pomůžu. Já bych prosil, abych si už mohl prosím zahrát, protože už se tady pomalu začínám nudit. Takže bych už chtěl jít do akce, že by konečně... Ano, děkuji převelice. Takže musím udělat critical damage, OK, to už známe. Zdraví 2K15. Výborně, odemknuli jste Stone Cold tričko, OK. Tak jo, super, cool, no. Tady bacha, tady nám to mnoho můžou už i vykrývat. Tím novým systémem. Tady předvedeme něco zajímavého. Půjdeme třeba do rohu. Jde to? Jo. Super, paráda, nebránil se. Zatím se nebránil, no, jenom jednou se bránil. Nechtěl bych. Ten už by se nezvedl. Zase protáhneme krček, jako to udělal Ambrose Cenovi, že jo? A jak poznám, že jsem mu udělal critical damage? Já nemůžu ani zvednout, tak to... Ach jo. Ještě s otočkou. A, hotovo. Hit Snake with Stunner. Žádný problém. V klidu, jo. Jo, on tady nemá ten. Jo, tady. Sakra. Si dělá z mě srandu. Já si radši počkám, až vstane, jo? Nebudu riskovat. Ideální by bylo, kdybychom v každém let's play stihli
Tři zápasy, zhruba. Jenom tři. No, aby se nám to trošku protáhlo. Plus ještě to zmíním ještě jednou. Tak každý let's play bude mít zhruba půl hodinky. Maximálně 40 minut. Protože čím kratší let's play, tak tím víc dílů, že jo? Tak lidi, a Steve Austin je král ringu. Jo, 96, o jedno číslo jsem se spletl. No, i když. Jo, ještě jsem včera i hledal nějaký dobrý obrázek, který bych pak mohl dát jakoby do toho videa. Jakoby obálku toho videa. A našel jsem až po nějaké době pár dobrých obrázků. Ne. Dobře, get wrecked. You sit there and you thump your Bible and you say your prayers and it didn't get you anywhere. Talk about your Psalms, talk about John 3:16. Austin 3:16 says I just whipped your ass. Jo, legendární hláška. This championship match is considered, son. I don't give a damn if it's Davey Boy Smith or Shawn Michaels. Steve Austin's time has come. And when I get the shot, you're looking at the next WWE champion. And that's the bottom line, because Stone Cold said so. Obviously anything but humble, the fourth prestigious king of the ring, Stone Cold Steve Austin. Takže on řekl, že mu jedno. Omlouvám se, byla tam scénka, kterou jsem zase musel vystřihnout a teď to dopovím. Řekl, že má na seznamu všechny a je mu je jedno, kdo co je. Prostě všechny si podá. Ještě plus si podá i šampiona a stane se sám šampionem. Stone Cold Steve Austin, the rattlesnake, going against the best there is, best there was, best there ever will be. This should be great. Bret the Hitman Hart, the consummate wrestler, scientific, fundamentally sound. Austin likes to brawl. Likes to fight. Oh, look at this. Look at this stare down. Are either one of these guys going to be intimidated, JR? I don't think so. Austin trying to get into Hart's head. I don't think that's going to happen. Look at that! Nechtěl bych. Here they go. The black heart of the Texan. Modern elbow tie up. And it's Bret the Hitman Hart. Well, had the advantage momentarily. Austin now reverses it. Referee asked for a clean break. Whoa. Uh-oh. I wouldn't want to be the referee in this match, would you, JR? Absolutely not. Uh-oh. I think Timbers are going to flare really quick. Well, the tension. You feel the tension when these men came to the ring. You knew this was going to be special. What if Stone Cold Steve Austin used the sharpshooter to make Bret Hart submit? Bret Hart reversing it. Incredible. Bylo moc rychlý. Takže prvním úkolem nasadit Hartrovi stun. Počkej, stun gun. Aha.
getting up from that neck breaker. OK. Tak to bylo trošku nečekané. Jenom jsem chtěl zkusit ten hard a ten dirty pin. Mal bych se podíval, co to vlastně je. Pěkně, pěkně. Zdráš, co? Zdráš. Pěkně, pěkně, výborně, výborně, dobře. Sakra! To bylo moc rychlý, teď jsem... Ty vole, jo, vím. Se jenom podívám pro jistotu. Stun gun, ty bláho. Já teď vůbec nevím, co je to ten stun gun. Ještě podívám pro jistotu. Special ability list. Skills. Control. Chopin option. Nechci. Tak ten už musí mít dost. No lidi, už jsem na to přišel, co to je, takže můžeme zpátky. Takže si tě postavím pěkně a nebraň se mi, jo? To je ono. Krásný powerbomb. Sám bych to líp neuměl. Tak kolik. Pěkný damage. Výborně. A stunner se nechám na potom. To se nepovedlo, no. To jsem už čekal.
in this game, folks. Oh, out here you have to be able to think on your feet lightning fast. One mistake, one moment of hesitation, and you could find yourself in a world of hurt. Páně, to byla nějaká novinka. Bringing it back between the ropes. Trochu se nám to protáhne, no. He's too good inside the ring to be on the floor for long. Bret Hart being overwhelmed here. I wonder how many of those he can take. Hart hits the mat. Oh, look at this. Stone Cold. No, tohle, jo, takhle. Tak skválně. Jestli se trefím. Že by? Jo. To nechceš. Jo, dobrý, dobrý, dobrý. Tak. Zranit Bretta Harta mimo ring. OK, tak pojď. Pojď, pojď za mnou. Sakra. I'd say that's more embarrassing than anything else. Oh, once you get out of the ring, anything can happen. You've got exposed steel, concrete, the barricades, and all of it can be used to cause massive damage. To se mi vymstilo teď. Tak na zrefisi tady funguje i OMG moment, jakoby. Nebo aspoň ty barikády. Jo! Jo! To nechceš. Cože? Jak to? No to si dělají srandu. To je jako vážně. Víte co lidi, já se k vám vrátím až se dostanu do tamtý části, kde jsme předtím byli, jo? Tak lidi, už jsem zpátky. Konečně. A teď si budete radši bacha, co já dělám. Doha je to s... Ty vole! Já ti pomůžu. Počkej, tě zvednu, jo? Aby si neřekl. Sakra. Teď se mi to fakt poštěstilo, no. Tak, pěkně mimo ring. Expense of Bret the Hitman Hart
It sort of reminds me of the Gunslinger days. And a perfect Stone Cold Stunner. Hey, this may very well be it. Okay. Perform charge finisher. Ty byla u těch úkolů, tady v tom jednom zápasu bude asi dost, no. Ale tím líp, aspoň se nám to protáhne a budeme mít víc dílů, kde budeme hrát 2K Showcase. Ale jenom mě štve, že je tady jenom jeden příběh, jenom jeden. Jo no, a až vyjdou ty ostatní, tak si je budeme muset zaplatit. A na to jim fakt kašlu, jako. Oni se jenom vymlouvají, že nebyl čas, jasně, měli celý rok, jako, celý rok. A nebyli schopni tam dát aspoň ještě jeden, nebo tam dát víc těch aktuálních hvězd, ne, prostě. Nemohli tam dát ani další nový zápasy, vůbec, nezájem těžký, jenom výmluvy. Nemůžu ho zvednout, cože? Já bych mu chtěl dát ten powerbomb. Super, máme signature. Což se nám teď zrovna hodí. Jo, a zítra můžete očekávat dva let's play na WWE 2K16. Aha, jo, dobrý. I think Stone Cold Steve Austin's got to be asking himself, what does he have to do to beat Bret Hart? Can he do it? Oh, look at this! Austin with that version of the million dollar man, yeah? Sleeper hold. Hart, shoulders down! Soja! Okay. Tak tomu se říká těžký podpás. Dobrý, takže to není scénka, naštěstí, doufám. Super. Jo, ne, na tohle ten zápas si pamatuju dost dobře. No. Sakra. Damage Bret Hart. Bez problémů, klidně. No jasně, že jo. No to už jo. Teď já jo, hochu. My turn. Oh. Nemá to věc. Jsem zvědav, jak poběží ten My Career mod. Jestli tam bude vidět i ty změny. OK. Na barikády. Tak jdem ven, pojď, projdeme se.
to imagine what's going through the head of our guest here. They may be having a hard time staying. To si dělá srandu. Bam! Well, the trick sometimes when you get outside the ring is survival. The match becomes almost secondary when you get near all these dangerous objects. Pěkně jsem si to vykryl. Tady si nebudu vám pomoct. Tak já mu asi pomůžu, no. Super, co teď? Perform stunner on Bret Hart in the ring. OK, bez problému. Máme mu udělat stunner v ringu. Oh. Sakra. Spokojenej, super, budu se zvednout. Uf, jasně, ta modrá jsem já. Už jsem to pochopil. Díky. Vždycky, když čekám a pak ho chci praštit, tak až v tu chvíli von. Ty vole, jako, tohle už je i na mě moc. Pěkně jsem tě hodil ven. A jedeš. Tak co, zvedneš se sám, nebo jako mám dát charge? Tak šup. A vypadá to, že to bude poslední zápas této části Let's Play. Chicago, this is WrestleMania 13. Neither Austin or the Hitman have ever submitted in their professional careers. It's all on the line here. A lot of pride. Who's the alpha male? Nice leg by the Hitman. And this crowd is going wild, JR. Jo, do nožičky se nám zachtělo kopat, no to víš, že jo. Oh. Oh. Zase pokračujeme, jo? Super. Teď ale vůbec nevím, co mám dělat. He's not gonna beat you with that move, but he's gonna make sure you... Oh, look at this
Jo, takhle, aha. Jakože ho zvednout za hlavu, jo, super. Dobrý, chtělo jsem to. Vypni ho. Teď. Damage hard. Já si počím židli, jo, jestli můžu. Nebo nemůžu? No a proto už jsem si myslel. Earn trophy, paráda. Marchment. Jen si vem tu židli. Ještě jsme neskončili. Já už zase nevím, co mám dělat. Ach jo. Tak, už zase vím, co mám dělat, konečně jsem se musel podívat, rychle. Tak, otočo. Ne, jak to? Jak to, že to nejde? A dělám, co dělám, tak to furt nejde. No hurá. Konečně. Losing consciousness, the winner of this stuff, Brett, hit
To jako vážně. Jeden suplex, škoda. Whatsoever after winning this controversial match here at WrestleMania 13. Well, Bret Hart wins, but Stone Cold Steve Austin just too stubborn to... A Stunner jako bonus. Tak a tímto zápasem jsme u konce dnešního let's play a příště se podíváme na další zápasy, a že jich tady bude hodně, no zatím to vidím jenom ještě jeden Bradyard a pak tu vidím nějaký bonusovej, že bychom se podívali i na ten bonusovej, asi jo. No to až příštím let's play, tak. Lajkujte, komentujte, pokud máte nějaké otázky, hodně dobré ví, sdílejte, shareujte, pokud jsem ještě nedali odběr, subscribe, tak mám prozádejte, protože to je motiv k tomu, aby byly další videa lepší, aby byly častější. Pro více informací a zároveň, abyste měli přehled o aktuálním dění na mém YouTube kanále, se podívejte na moji facebookovou stránku Flottin94. A odkaz na tuto stránku najdete v popisku tohle videa. Tak to už bude úplně všechno a u dalších videí. Čau.